Medicína. Podcast o českém zdravotnictví. Onemocnění COVID-19 celosvětově ovlivní počet lidí, kteří budou potřebovat trvalou dialýzu. Zároveň ale přímo při hospitalizaci na jednotkách intenzivní péče zvyšuje počty lidí, kterým ledviny selžou krátkodobě a potřebují takzvanou akutní dialýzu. O tom, jak se taková dialýza provádí, kdy je potřeba a jestli máme v Česku i na Slovensku dostatek přístrojů a jestli také máme dostatek kvalifikovaného personálu, budu mluvit s aplikačním specialistou pro dializační techniku Janem Matuškou. Akutní selhání ledvin prodělá v Česku každý rok zhruba 4 000 lidí. Jde o kompletně či částečně vratný stav. Většinou je způsobené dehydratací, infekcemi, imunitními chorobami, neprůchodností močových cest nebo chybou v podávání léků. Akutní poškození ledvin se vyvine u každého druhého pacienta přijatého na jednotku intenzivní péče. Každý pátý pak potřebuje přístrojovou dialýzu. Jan Matuška, aplikační specialista pro dializační techniku, je dnešním hostem podcastu Medicína. Vítejte u nás, dobrý den. Zdravím vás, Lucie, dobrý den, děkuji za pozvání. Vy jste člověk, který zcela detailně rozumí dialýze a dializační technologii, ale nejste lékař. Je to tak, co si tedy pod pojmem aplikační specialista máme představit? Ano, ano, přesně tak, lékař nejsem a nikdy jsem neměl ty ambice. Jsem sestra, zdravotní bratr se specializací pro intenzivní péči, takže jsem vystudoval vyšší odbornou zdravotnickou školu s touto specializací a ano, po letech, kdy jsem měl praxi i let u lůžka pacienta na JIPce a na ARu, tak jsem se dostal tady k nám do firmy jako obchodní zástupce. A protože přišly nové stroje a bylo potřeba tyto nové stroje školit personál v nemocnici, tak jsem tak nějak přirozeně přešel do té pozice aplikačního specialisty pro dializační stroje. Uhum. A náplň tedy vaší práce, kromě jiného, je zaškolovat tedy lékaře, zdravotní sestry na ovládání právě dializačních přístrojů. Jak moc je to složité umět ten dializační přístroj ovládat? Zvládne to třeba někdo i bez zdravotnického vzdělání? No, bez zdravotnického vzdělání, tak pokud by byl technicky zdatný a uměl nebo byl schopný pochopit základní principy dialýzy, tak zcela jistě ano. Ale k dialýze se pojí plno zdravotnických, lékařských věcí a pojmů, takže laik by to asi úplně nedokázal. Teoreticky, prakticky určitě ano, pokud by byl zdatný. Takže je to těžké, je to náročné, protože dializační stroje jsou sofistikované stroje, nechci říct komplikované, ale je potřeba k ním sdělit těm uživatelům plno věcí, oni je musí znát, musí je ovládat, protože se bavíme o mimotělním krevním okruhu, což je rizikový stav, ve kterém ten pacient je při té dialýze. Takže opravdu je nutné ten personál zaškolit velmi adekvátně, dostatečně. Musí to umět ovládat a my se o tom a já jako aplikační specialista musím přesvědčit a jsem pak klidný a vím, že všechno bude fungovat tak, jak má. Mm-hmm. A můžete nám popsat princip právě fungování toho dializačního přístroje? Určitě. Je víceméně jednoduchý. Bavíme se zde o dvou okruzích. Ten krevní okruh, kdy je potřeba z pacienta nějak tu krev do toho mimotělního okruhu dostat. Většinou v intenzivní péči se bavíme o dializačním přístupu do centrální žíly. Přístroj si tuto krev vezme do toho okruhu, projde dializátorem, což je to srdce té dialýzy, kde dochází k tomu očištění a zase očištěná krev se vrací stejnou cestou zpátky do pacienta. K této cestě vede ten okruh dializátový, kde se dializační roztok setkává v místě toho dializátoru a dochází k té difuzi, k tomu očišťování. Takže tohle všechno ta mašina, ten dializační stroj musí umět řídit.
proto, jak jsem říkal, je sofistikovaný, je chytrý, je inteligentní, ale potřebuje k tomu i chytré a inteligentní a technicky zdatné sestry a lékaře. Mm-hmm. A obecně jsou tedy dva druhy té dialýzy, akutní a chronická. My se dneska budeme bavit zejména o té akutní, ale můžete nám říct ten zásadní rozdíl mezi těmito dvěma? Určitě. Ten rozdíl je velký. Princip samozřejmě dialýzy je pořád stejný, ale rozdíl je velký. Pokud se bavíme o akutní dialýze v intenzivní péči, tak se bavíme o přístroji pro kontinuální náhradu funkce ledvin, o kontinuální dialýze. Tento stroj je víceméně identický tomu intermitentnímu, na kterém se dializují ti pacienti v chronické dialýze, v chronickém programu, ale má svá specifika. Ta dialýza probíhá kontinuálně, třeba 3, 4, 5, 6 i více dní a je do jisté míry zbržděná, zmírněná. Ta rychlost a ta síla té dialýzy je menší. A to z toho důvodu, že my potřebujeme zajistit, aby ten pacient v intenzivní péči, který je ve špatném stavu, aby se nám ještě nezhoršil, protože ta dialýza obecně zatěžuje toho pacienta. No a pokud my provedeme tu dialýzu kontinuálně, intermitentně, zbržděně, zpomaleně, tak si ho nezatížíme. Není potřeba u kontinuální dialýzy, tak jak u chronické, mít přívod vody, mít reverzní osmózu, všechno probíhá skrze roztoky, které jsou továrně připravovány. Takže nám a jsou součástí toho přístroje? Součástí nejsou, musí být, je to spotřební materiál, který si to oddělení objedná zvlášť a spotřeba je docela velká. Na to musí být to oddělení připravené, musí mít dostatečnou zásobu roztoků, je to prostě jinak, jak u chronické dialýzy. A ta chronická tedy? U chronické dialýzy je to jinak. Ten stroj tam má v sobě i tu svoji hydrauliku, kdy bere tu vodu z vodovodního řadu. Ta projde reverzní osmózou, stane se velmi čistá, takzvaně ultračistá. A to je tedy nějaký filtr? Nebo jak si to můžeme představit? Ano, jsou to speciální filtry, je to řada filtrů, kterými ta voda z vodovodního řadu projde a stane se vodou pro dialýzu, takzvaný permeát. Realizační mašina pro chronickou dialýzu se konstrukčně jako liší od té kontinuální tím, že je tam ta hydraulika, že pracuje s tou vodou, že si nebere roztoky z vaku. A co se týče pacientů, tak samozřejmě chronická dialýza, pacienti chodí třikrát týdně na 4 až 5 hodin a za tu dobu se z pacientů stáhne, od ultrafiltruje klidně 5, 6 i více litrů vody, což je velmi zatěžuje. Takhle, kdybychom to udělali v té intenzivní péči u těch pacientů na ARO, na IPCE, tak je velmi zatížíme a jejich hemodynamický stav se nám velmi zhorší. Toto je rozdíl mezi kontinuální a intermitentní dialýzou. Tak to mě zaujalo, 5 litrů nebo 5 až 6 litrů vody vytáhne z těla pacienta? Ano, je to tak. Představte si, že pacienti dializovaní, ti, kteří nemočí, tak samozřejmě přijímají tekutiny. Chodí třikrát týdně na dialýzu a někteří pacienti nejsou zcela, jak to říct, hodní, jak my říkáme, a oni těch tekutin přijímají více, než by měli. A ten mezidializační přírůstek u některých pacientů opravdu může být i 5 litrů. Ta voda samozřejmě není jenom v oběhu, v krvi. Je v buňkách, v mezibuněčném prostoru, prostě v celém těle. Mm-hmm. Takže té vody opravdu je potřeba občas stáhnout i 5 litrů. Mm-hmm. Dobře. Jak jsme říkali, my se dnes budeme bavit tedy především o té akutní dialýze. Jaké, řekněme, diagnózy člověka přivedou na akutní dialýzu? Ano, jsou to pacienti v intenzivní péči a tohle je potřeba rozlišovat. Je akutní dialýza u těch pacientů vlastně v normálním stavu, kdy se občas setkám i s takovou situací, že přijdou takzvaně z ulice. Plíživě se zhoršuje jejich stav a zhorší se nakonec natolik, že je potřeba provést akutní, ale intermitentní dialýzu. To znamená na tom přístroji pro chronické pacienty. Mm-hmm. A pak je akutní dialýza v intenzivní péči a ta si týká pacientů hospitalizovaných na jednotce intenzivní péče, na ARO. No a ti se prostě bohužel postupně dostanou do takového stavu, kdy jim ty ledviny selžou. Ten jejich stav a ta základní diagnóza je natolik těžká, že dojde k poškození ledvin.
A mohou to být i pacienti, kteří se třeba otráví, nebo jak často slyšíme, že zvolí třeba špatnou kombinaci léků a potom mu právě začnou orgány selhávat? Ano, ano, přesně tak. Samozřejmě dialýzou obecně se řeší intoxikace a otravy. Je to jedna z metod, kterou se intoxikace řeší, samozřejmě. Zdá se tedy, že COVID-19 zvyšuje a řekněme zvýší počet lidí, kteří budou chronicky dializovaní. Ale jak je to u té akutní dialýzy, protože obecně samozřejmě na jednotkách intenzivní péče těch pacientů bylo mnohonásobně více při, řekněme, těch pících té epidemie. Jak to vidíte tady? Myslíte si, že to může mít nějakou souvislost i do budoucna? Ono se o tom mluví, že těch pacientů, kteří jsou postiženi tím selháním ledvin, je více, ale neřekl bych obecně, že COVID ty ledviny postihuje a že těch pacientů je více kvůli COVIDu, ale prostě kvůli tomu, že ti pacienti s COVIDem jsou v tak vážném stavu, kdy už dojde i k selhání ledvin. K tomu to asi zatím moc dat není, ale prostě ten vyšší počet dializovaných pacientů, ať už v akutní péči nebo chronických, je prostě z tohoto důvodu. Byl tady COVID, bylo tady více pacientů ve vážném stavu a z tohoto důvodu se ten počet zvýšil. A zde byl právě problém s těmi přístroji, pokud tedy jsem si to načetla správně, protože těch přístrojů bylo tedy na těch jednotkách intenzivní péče najednou potřeba daleko více. Jak to v tuto chvíli vypadá? Je už jich dostatek nebo bude se to řešit třeba i nějak do budoucna? Ano, je to tak přesně, jak říkáte, protože vzniklo plno nových jednotek intenzivní péče a podobně, myslím covidových, a ty mnohdy nebyly připraveny provádět náhradu funkci ledvin. Prostě ty přístroje tam nebyly. Bylo jich málo. Proto například ve fakultní nemocnici v Brně, v Bohunicích, na vzniklé ortopedické covidové jednotce intenzivní péče, jsme o tom přemýšleli. Mám s árem fakultní nemocnice dobrý vztah a oni potřebovali zajistit dialýzu na této covidové jednotce, tak aby to ty sestřičky měly jednoduché, protože tam vlastně pracují a slouží sestry, které nejsou ty typické árové, jsou to jenom jipkové sestry, nebo jenom, jsou to jipkové sestry ortopedie a nemají natolik zkušenosti, aby byli schopni ovládat tyto sofistikované stroje, tak nás napadlo využít stroj pro domácí dialýzu, pro domácí krevní dialýzu, který je jednoduchý, lehce se ovládá, rychle se to sestry naučí a splní vlastně úplně stejný účel. Mm-hmm. Takže se to na mnohých jednotkách intenzivní péče řešilo tímto způsobem. Ale předpokládám, že těch přístrojů tam asi taky neměli řádově jakoby desítky třeba. To určitě ne, to určitě mm-hmm. ne. A jak se to tady řešilo? Nemocnice je tedy narychlo kupovali? Mnohdy ano. Stávalo se, že nás i požádali o nějakou rychlou výpůjčku strojů a stávalo se to relativně často. Ano, bylo to ve větší míře, samozřejmě. S větším počtem pacientů byla větší potřeba dializovat. Měli jsme tady tyto poptávky našich strojů. Posloucháte podcast Medicína, dnes o akutní dialýze s odborníkem na dialýzu a dializační přístroje Janem Matuškou ze společnosti B. Braun. No a jak vlastně probíhá v té covidové době školení? Protože slyšeli jsme už i z mnoha jiných zdrojů, že velmi rychle se ten zdravotnický personál musel přizpůsobit té dané situaci. Jak to probíhalo tady? Protože jak jste říkal, ty dializační přístroje jsou velmi sofistikované a tak předpokládám, že ti zdravotníci se s nimi museli poměrně rychle naučit. Jak jim to šlo a jak jste to vlastně dělali v praxi? Ano, bylo to opravdu náročné, protože ta školení probíhala na covidových jednotkách.
kde se samozřejmě museli dodržovat přísné a hygienické podmínky, bariérový přístup. Příkladem budiž Slovensko a ústřední vojenská nemocnice Ružomberok a jejich místní oddělení ARO, kde jsme vypůjčili náš stroj pro kontinuální dialýzu a on skončil na covidové jednotce. Bylo to těžké z toho důvodu, že já sám jsem na to nebyl zvyklý, sestry a lékaři nebyli připraveni a zvyklí se školit takhle sofistikovaný stroj z toho důvodu, že to bylo na té covidové jednotce. Že se školilo přímo za provozu, Na pacienty. Na covidovém áru, přesně tak. Uh-huh. A jak to tedy probíhalo? Probíhalo to tak, že museli jsme dodržovat ten bariérový systém, musel jsem se obléct do toho známého overalku, zakryté uši, gumáky na nohou, respirátor FFP3, brýle přes oči a v takovém stavu malé sauny, kdy jsem pořádně neslyšel, neviděl, netušil jsem, jestli mě pořádně slyší a vidí personál, který se musel starat o plnou covidovou jipku. Bylo tam asi 16-17 pacientů a já sám jsem viděl, jak neustále kmitají, běhají a opravdu na to školení není čas. Tak v takovém stavu jsem je musel naučit s tím strojem fungovat. Bylo to těžké, protože opravdu čas neměli. Já jsem to školení prováděl po jednotkách jednoho, druhého lékaře. Opakovalo se to několikrát denně, to školení. A já jsem musel opravdu zvážit, co všechno jim říct. Musel jsem to velmi přizpůsobit, aby věděli to nejdůležitější a byli schopni s tou mašinou fungovat samostatně. Nebylo to klasické školení. Nebylo. Protože když probíhá klasické školení, tak ze vším všudy, s teorií, s ukázkou, s nasetováním toho přístroje, to trvá 2,5 hodiny a to absolutně v těchto podmínkách nešlo uskutečnit. Tady to asi probíhalo tak, že když pacient potřeboval tu akutní dialýzu, tak při té příležitosti jste to tomu zdravotnickému personálu vysvětloval. Ano, bylo to přesně tak. Já když jsem do Ružomberku jel, tak jsem ani netušil, že budu školit na covidové jednotce. Nebyl jsem na to připravený. Ten můj plán byl strávit tam 2-3 dny a nakonec toho byl celý týden. A náročný týden. Od rána do večera v overalu, na covidu, vyčerpaný, splavený, spocený, otlačený. Takže opravdu musím uznat to, že ta práce těch sester a lékařů byla velmi náročná. Zkusil jsem si to a kdo to neskusil, tak to nepochopí. Když jsme se o tom bavili ještě před začátkem, tak jste říkal, že vás právě hodně překvapilo vůbec to, jak jste se cítil v tom overalu, zjednodušeně řečeno. Ale hlavně potom, když jste se ho svléknul, tak to mě zaujalo, že jste říkal, že i se vám objevily varhánky na prstech, ano. Které známe třeba z vany, když vylezeme. Ano, přesně tak. Bylo to nečekané. Člověk to v tom overalku až tak necítí, že se celý potí, že je mu horko, že vypotil duši. Pozná to až v okamžiku, kdy se svléká. Ovane ho vzduch, ucítí, že prostě je zlé. A v tomto případě bylo extrémně zlé, protože nevzal jsem si ani žádné věci na přeslečení. Teď byla leden, byla zima, mrzlo, nasněženo v Ružomberku a já musel přejít z budovy do budovy. Tak mě bohužel nezbývalo nic jiného, než v šatni počkat, než oschnu. A říkal jste, že vás vlastně v tomhle tom vyškolil potom i trošku ten personál, že vám vlastně řekl, jak moc, respektive spíš jak málo se napít před tím, než jdete na sál. Byly tam třeba ještě nějaká další doporučení? Ano, bylo to tak. Já to netušil. Napil jsem se, najedl, pak jsem tam musel samozřejmě trávit až 6 hodin a nutkání, namočení, hlad,
žízeň, to mě samozřejmě potkalo, tak jsem si dal příští dny pozor a sami mě na to upozornili a taky mi řekli, že ze začátku to pro ně bylo úplně stejné, ale naštěstí si časem na tohle zvykli a já už ty poslední dny taky. Lidský organismus se přizpůsobil. Přesně tak, vnímal jsem to tak, že už je to skoro přirozené. A samozřejmě nebylo. No, nebylo. Být x hodin bez jídla, pití, bez možnosti si jít odskočit na záchod, není jen tak. A u toho školení, protože slyšeli jsme, že vlastně i na těch covidových jednotkách byl zdravotnický personál, který tam běžně nefungoval. Byl velký rozdíl zaškolovat ty jipové sestřičky, které na to jsou zvyklé, a třeba sestřičky, které běžně pracují třeba na ortopedické jipce? Ano, je to tak, jak to říkáte, protože vznikla nová covidová pracoviště, tak ty místní sestry nemají takové zkušenosti s tak intenzivním pacientem, aárovým pacientem, nemají ani zkušenosti s tou dialýzou. Proto to pro ně i pro mě bylo náročné a já jsem si opravdu musel dát pozor na to, co všechno a jak je potřeba je naučit. Mm-hmm. Takže ano, v tomto to bylo těžké, hlavně pro ně. Mm-hmm. Já jsem to musel přizpůsobit. Muselo to být jednodušší, muselo to být více praktické. Ta teorie šla trošku stranou, oni se to museli naučit prakticky ovládat, ale šlo to. A byl tam třeba i personál, který neměl vůbec žádnou zkušenost právě s tou intenzivní péčí? Úplně to tak není. Samozřejmě o ty pacienty v té intenzivní péči musí se starat personál, sestra, která ty zkušenosti má, a na to zaškolování těchto sester, které tu zkušenost nemají, tam prostě nebyl čas a prostor. Proto se často mluvilo o tom nedostatku personálu, nedostatku sester. Stávalo se, že jedna sestra, která se běžně stará o jednoho, maximálně dva pacienty, se najednou starala o tři, o čtyři. Samozřejmě s tím byla spojená trošku i menší kvalita té péče. A co bylo asi nejhorší pro ty sestry, to byla ta jejich psychika. Byl jsem to na nich sám, byli prostě smutnější, neradovali se z té práce tolik. A to z toho důvodu, že ti pacienti byli ve špatném stavu. Bohužel i já na vlastní oči jsem viděl, že opravdu umíral jeden vedle druhého. Na což ani ty zdravotní sestry i na těchto jakoby jednotkách intenzivních péče nebyly zvyklé. Přesně tak. V takovém měříku. Přesně tak. Vy jste se tady pohyboval a pořád pohybujete na covidových odděleních. Vy už jste prodělal sám onemocnění COVID-19. Jak u vás ta nemoc probíhala a víte, kde jste k tomu přišel? Ano, to je takový hezký příběh, protože jsem tedy původně zdravotní bratr, tak na našem dializačním středisku v Ivančicích bohužel se COVID velmi rozšířil a v první fázi mezi sestrami. A v jeden okamžik nám v uvozovkách odpadlo asi 5 sester a prostě nebylo jiná možnost. Já jsem musel nastoupit. Musel jsem nastoupit na tu naši dialýzu, pracovat, x směn jsem si odsloužil a bohužel se tam ten covid šířil dále i mezi pacienty a tam jsem se nakazil. To bylo to místo, bohužel i proto, že někteří pacienti se chovali méně zodpovědně, nedodržovali všechno, co jsme po nich vyžadovali, hlavně to nošení roušek a to, aby nám zavčas řekli, že se necítí dobře a my je mohli zavčas identifikovat jako pozitivní. A to bylo to místo, kde jsem se nakazil. No. Uh-huh. A ta nemoc probíhala? Byla to taková silná chřipka s vysokými horečkami, no, a trvala dlouho. Ten stav, kdy jsem se dostal do úplného normálu, trval dlouho. Bylo to několik týdnů, bych řekl. Ani ne dní, ale spíše týdnů. Vy jste říkal, že jste měl ale podobnou možná zkušenost i tedy po očkování, aspoň co jsme si povídali. První dávka proběhla v pořádku a po té druhé dávce, teď jak to popisujete, tak mi to dost připomíná to, jak jste říkal, že jste se cítil po té druhé dávce. Takže dá se to porovnat? Ano, je to přesně tak. Já jsem to slyšel už od bývalých kolegyň, které byly očkované dříve.
že po druhé dávce jim nebylo zcela dobře. Některé to dokonce zkosilo docela dost a byly vyřazené z běžného provozu několik dní. No a měl jsem to stejné. No. První dávka byla OK, malá bolest ramene, ale u té druhé nebo po té druhé, když jsem byl očkovaný ráno, večer už jsem cítil, že to není ono. V noci jsem se probudil s velkými zimnicemi, nastala horečka a druhý den celý jsem prospal a necítil jsem se úplně OK asi další 3 dny. No a když jsem se dostal do úplného normálu, tak to bylo ještě dalších několik dní. Takže někdo může takhle reagovat. Ale nebral bych to jako negativum, nebo že je to něco špatného. Je to dobře, protože je to imunitní odpověď těla a je jasnou známkou toho, že ta imunita... Ta reakce tam probíhá. Vlastně tak, že ta imunita je dobrá a že tělo nastartuje tu imunitu a může se pak covidu velmi dobře bránit. V poslední době se právě i kvůli covidu řeší, jak rychleji aplikovat telemedicínu napříč medicínskými obory, což se odráží i do vzdělávání. A já jsem četla, že spolu vyvíjíte virtuální realitu, pomocí které budete edukovat právě ten zdravotnický personál na dializační přístroje. Jak je to daleko? Ano, tento projekt se mně osobně moc líbí. Já jsem velký nadšenec virtuální reality, tak trochu jsem si k ní přičichnul a úplně mě až omámila, musím říct. A to z toho důvodu, že je prostě skvělá, je maximálně realistická a dokáže nám hodně pomoct. I mně jako aplikačnímu specialistovi a hlavně těm uživatelům těch strojů dializačních. Ano, začali jsme spolupracovat s firmou Virtual Lab, která v rámci dotací z Evropské unie získala nějaký grant na tvorbu takzvané virtuální jednotky intenzivní péče a v rámci tady toho projektu si vybrali náš stroj pro kontinuální dialýzu, aby si ho do té virtuální reality dostali. Měli tam pak další dva stroje pro ventilaci pacientů, plicní ventilátor, a ten projekt začal zhruba před půl rokem. Oni vytvořili základ v té virtuální realitě, kdy ten uživatel si do ní vstoupí přes brýle a ocitne se vlastně na jednotce intenzivní péče. Vidí vedle sebe toho pacienta na tom lůžku, vidí před sebou stroj, vidí potřebné věci k tomu zahájení té dialýzy a opravdu v té virtuální realitě, která se velmi té realitě podobá, řekl bych, že je úplně stejná, tak si může zkusit ten přístroj nasetovat tím setem a víceméně zahájit tu dialýzu. Ošahat, zjistit si, jak ta mašina vypadá a k tomu uživateli stačí jenom tady ta virtuální realita. Tedy ty brýle zjednodušeně řečeno. Ty brýle a v ruce ovladače. Ovladače. Dobře, a funguje to tedy, nebo bude to fungovat tak, že ty nemocnice si budou tedy pro své lidi, řekněme, nakupovat nebo pořizovat tyto virtuální pomůcky, anebo budou jezdit ti zdravotníci za vámi a vy prostřednictvím toho je to budete učit? Ta druhá varianta určitě ne, protože ta je špatná, ta zdržuje. Je to tak, jak říkáte, aby se všechno urychlilo, dostanou brýle, buď si tady tento produkt koupí, hardware, software a kdykoliv budou moci si zkoušet v té virtuální realitě s tím přístrojem fungovat. Do budoucna se plánuje nějaké jako prohloubení tady tohoto stavu, kdy v té virtuální realitě budou úplné detaily od houpající se hadičky přes
nějaké přesné reakce stroje při nějakém problému. Mm-hmm. Takže ta sestra... Že to bude i trénink nějakých komplikací. Trénink, samozřejmě mm-hmm. bude to trénink, dá se tam simulovat víceméně úplně všechno. Mm-hmm. Dobře, ale třeba právě u té simulační medicíny je velmi důležitý takzvaný debriefing, jestli tomu říkám dobře. Ano. To znamená, po tom, co to školení proběhne, tak ano. vlastně ten lektor dává tu zpětnou vazbu těm svým žákům, studentům. Jak to probíhá tady? Bude nějaká zpětná, reálná vazba? Ano, bude. A je, mm-hmm. je skvělá, protože probíhá automaticky, jelikož tento zdroj, ta virtuální realita, umí snímat, zjišťovat statistiky, umí, jak bych to řekl, vyplivnout statistická data, ve kterých třeba bude vidět, kde nejčastěji ten personál dělal chyby, jak dlouho mu ten a ten úkon trval. Takže z toho opravdu vyplivne statistika, mm-hmm. kterou já pak s těma uživatelama klidně můžu probrat. Mm-hmm. Vy jako potom, jako aplikační specialista potom prostě po nějaké ano. době, třeba až se proškolí více lidí, přesně. tak pak to s nima proberete. Tak, já si to můžu zkontrolovat zpětně, kolik těch školení přes tu virtuální realitu proběhlo, jak jim to šlo, jestli jim to nešlo, kde dělali chyby, kde nedělali, a i z toho to můžu pak přizpůsobit to reálné školení těm podmínkám podle toho, jak si vedli v té virtuální realitě. Uh-huh, uh-huh. Když jsem viděla některé simulační kurzy, tak tam byla i důležitá složka vlastně komunikace těch zdravotníků mezi sebou a tam, kde to bylo možné, tak i komunikace s pacientem. Je to i tady jakoby důležitá součást té jejich edukace, nebo tady to je opravdu o tom zdravotník přístroj? Tady je to hodně jenom o tom zdravotníka přístroj. Obzvlášť u té dialýzy kontinuální v intenzivní péči, protože většina pacientů není při vědomí, je v umělém spánku, takže tam není potřeba řešit komunikaci pacient, sestra, přístroj, tady to odpadá, ale samozřejmě sestry mezi sebou komunikovat musí. Musí si, pokud tu virtuální realitu budou používat, ji vyzkoušet všechny ty sestry. Oni si pak mezi sebou řeknou, jak jim to šlo, jak jim to fungovalo, a zase můžou si porovnávat ta statistická data. Aby to nebylo trošku jak ve škole, takhle to na mě totiž malinko jakoby působí. Udělala jsem tolik chyb, vedle kolegyně udělala o dvě chyby míň. Jo, jenom to takhle na mě malinko působí. Záleží, jak se to vždycky nastaví. Pokud oni navzájem budou chtít vědět o těch svých chybách, tak jim je sdělím. Pokud cítím, že to není dobře, tak si je nechám pro sebe. Výborně, takže ten lidský faktor je tam pořád určitě zapotřebí. Samozřejmě. Otázka na závěr. Když teď mluvíme o virtuální realitě, řekněme v tom školení, vy jste samozřejmě odborník na ty dializační přístroje jako takové. Kam se tento obor posouvá? A dokážete si představit, kam by se třeba i měl posunout za nějakých 10, 20, 50 let? Ano, to je zajímavá otázka. Přemýšlel jsem o tom. Ona se posouvá neustále. Neustále vznikají technologické novinky, neustále se zlepšují ty přístroje. Byť třeba ta domácí dialýza, ta krevní domácí dialýza, bohužel u nás v Česku a Slovensku není až tak rozšířená. Je to škoda. Ve světě je daleko rozšířenější. Což ale to využití na tu chronickou dialýzu, ano, tím myslíte? Ano, bavíme se o chronicky dializovaných pacientech. Prostě není zatím rozšířená natolik a je to asi i náš úkol. My máme být i možná těmi nositeli toho, propagovat tu metodu a nastavit nějaké prostředí a přesvědčit ty lékaře, primáře a ty pacienty, že je to tak dobře. Mm-hmm. Je to tak takže dobře. To spíš vidíte v tom přístupu, zase spíš v tom lidském přístupu. Přístroje jsou vyvinuty, sofistikované. Tak, aby se mohli ti pacienti používat doma víceméně bez problémů. A pokud jsou schopni přenést tu zodpovědnost sami na sebe, nebo sami za sebe, a jsou
technicky zdatní ti pacienti, tak není problém a není důvod, pokud si to tak přejí, dializovat se doma, aby jim to bylo odpíráno a aby tu možnost neměli. Jde tady spíš o to, aby se o tom ti pacienti dozvěděli a možná se tam třeba i zbořily nějaké mýty, které asi panují. Jestli to zvládnu, mi když tak někdo může pomoci a tak podobně. Je to určitě tak a jedna z největších výhod pro toho pacienta je to, že ta domácí dialýza, která se dělá 5 až 6krát denně na asi 2 hodiny, je prostě daleko fyziologičtější. Ti pacienti se cítí, vidím to na vlastní oči, když je školím, se cítí lépe, není jim tak zle, jak když jdou prostě na to dializační středisko na ty 4-5 hodin a stáhne se z nich těch 5-6 litrů vody a jsou daleko, daleko spokojenější a to by měla být priorita. Pro nás, pro zdravotníky, pro ty lékaře, primáře, když se rozhodují o tom, jestli toho pacienta v uvozovkách na tu domácí dialýzu pustit. To byl Jan Matuška ze společnosti B. Brown, aplikační specialista, odborník na dializační přístroje. Děkuji mu za rozhovor. Děkuji mu za pozvání. Všechny díly zdravotnického podcastu Medicína najdete na webových stránkách medicinapodcasty.cz a také ve všech podcastových aplikacích. Pokud nám chcete napsat názor, tip nebo komentář, pište na e-mail lucie.kocourková@bbrown.com. Podcast Medicína vám přináší zdravotnická skupina B. Brown.